Kapitola 0 až 20a, strana 14. První cvičení: Prohlížej a napiš. Prohlédnu si, co mi tady Matýsek vysvětluje. Je zde ciferník a dole je pod ním napsáno: je půl třetí. Velká ručička je na šestce, ano, to znamená půl, a malá ručička je mezi dvojkou a trojkou, čili na půl cesty ke trojce je půl třetí. Stejně je to i na prvním ciferníku, velká ručička dolů, čili půl. A malá ručička se blíží ke trojce a je také někde na půl cesty. Je půl třetí. Podívám se na další ciferník. Je půl, ano, velká ručička dolů a blíží se k pětce. Na půl cesty Pět se je půl páté. Je půl, blížíme se na polovině cesty. K jedničce je půl jedné. Je půl. Blížíme se na polovině cesty k sedmičce. Je půl sedmé. Podíváme se do druhého řádku. Je půl půl, blížíme se ke dvojce, je půl druhé. Je půl, blížíme se k osmičce, je půl osmé. Nyní je půl a tady se blížíme na polovině cestě ke dvanáctce, je půl dvanácté, je půl desáté. Prošli jsme celé cvičení a podíváme se na druhé cvičení. Prohlížej a nakresli. Je půl čtvrté a Matýsek dokresluje malou ručičku červeně. Takže já si změním také pastelku na červenou. Je půl čtvrté velkou. Nemusím domalovat v žádném ciferníku. Vždy mě ukazuje dolů na šestku. To čteme jako půl ale půl čtvrté. Čili já to musím namířit přesně na polovinu cesty mezi trojku a čtyřku, aby běžela malá ručička to. Takže někam sem to musím namířit. Je půl čtvrté, malou ručičku. Je půl sedmé. Malá ručička bude na půl cesty mezi šestkou a sedmičkou blížit se k sedmičce. Je půl sedmé. No, to se mě moc možná nepovadlo. Je půl dvanácté na dvanáctku, někam sem. Opatrně, není to lehké cvičení. Je půl desáté, na půl cesty k desítce. No, tak tohle je velice náročné na přesnost. Přeji vám hodně štěstí. No a podíváme se na třetí cvičení. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Takže v rychlosti naznačíme do počítadlo. Tak ještě Matýska a podíváme se kam. Dneska je to všechno o 16. Takže Matýska vložíme tak, aby nám ukazoval na šestnáctku. Nebudu to dneska brát od začátku, vyberu si jiný příklad. Vyberu si třeba tento příklad. 16 rovná se 5, takže si vyndám pětkový pásek a budu zkoumat, kolik mě ještě chybí do 16. No, jedním páskem to asi ne, ne, neudělám, takže já budu muset asi použít ještě desítkový a jednotkový pásek. Čili dohromady mi do těch šestnácti bude chybět jedenáct. Takže šestnáct rovná se pět a kolik ještě a ještě jedenáct. Tak, co si ještě můžu vybrat? Třeba tady. lé zajímavé. Takže 16 to už mám. No a tady mám 0, takže tam nedám nic. Čili nic. A kolik mě ještě chybí do 16? No samozřejmě, ještě celých 16. Složím to z desítky a ze šestky. Takže tady vlastně budu mít 16. 16 rovná se 0a. 16. Tak, prošli jsme si celou stranu 14.